Vy, Karličku, myslíte, že se nám ty staré dobré časy už nevrátí? Nevrátí, paní Pivodová. Vodu si člověk podrobil a my vodníci si to vypijeme. Ale podívejme, Břehulka se vrací. Kedlubny, kapusta, brambory, no ti byli dnes k tobě štědří. Víte, Karlíčku, ti zelináři u Hodkoviček mají zahrady hned u břehu a jak jen to dítě tam v řece ukáže hlavu, hned po ní něco hodí. Moc hodní lidé. Ahoj, Karlíčku. Ahoj. Však mě jeden brambor majzl za levé ucho. Ale jak to zase mluvíš? Ahoj a majzl. Snad... Ta naše Břehulka pochytává všelijaká ošklivá slovíčka od podolských kluků v přístavu. Snad to moc nebolelo, Břehulko. Se ví, že ne. Vlastně proč jsem přišel? Chtěl jsem pozdravit